Dobrý večer, lidičky, máme zase halu Kaufland. 5 kg jablka. Slevě 45%, bylo 49 korun. Záchodový papír bylo 69 korun. Krymský salát ve slevě 30%, 21 korun bylo. Salam Trump 30 deka, to stálo 66. Chytré polívky 10 korun. Pejskovi 18. 6 korun rajce, 7 korun sladká paprika. Termixy byly taky větší, to je 130 gramů, byla za 10. Rajče byla 19 korun, sherry. Taky salát. Ve slevě byla 10 korun. Po slevě bezpeckový rozové víno 34 korun. Máme ještě druhou salát za 10. Červené žepa za 19. Ještě máme termík za 10, to je pistáciové. Kafe za 99. Deka, tu je ten rimský šalát, ten menší. To byla ve slevě 55 a stojí na 22 korun. Tu je ten druhá, pistáciové 10 korun. Máme velký pomaranče 3 kg za 60 korun. No, já se s tím 1 kg cibule 19 korun. A mandarinka po slevě, jinak byla 50 korun kilo. A to jsem koupila po slevě za 29. 29 kilo. Ryža, to je 10 sáček a stálo 54,90. FIFO nečuč mám tam. Ale jinak už stojí 69,90. Český polívka 10 korun. Čínský, to je tady ten druhý. Nudle do polívky. To byly 15. 15. Jedna, druhá. 18 korun stály mražené zeleniny. 200 gramů. 350 gramů musí. 350 gramů, to je jeden je kukuricou, paprikou a prostě ten benátka. A to je lahůdková, to samé cena 18 korun. S kartou kampandovou, jinak stojila 20 korun. To je druhá, to jsem koupila po 2. Koupili jsme taky kilové mražené stehna. Paličky 1,5 kg XXX balík byla za 100. A to je ten druhý. Jsem koupila po 2. Ten zeleninu. Radí česká polívka. Koření. To je rasta za 8. Červená paprika za 8 korun. Koupili jsme plecko. To je 3 kg, stála kilo 80 korun. Koupili jsme kilo 60. To je více. 2 kg a půl. 2,5 kg. Jo, 2,5 kg. A to je jako bučík špicka, nebo jak to říkají, ale to je bučík na kostama. Kožou to stála 160 a kilo stála 99 korun. Byla tam i krkovice 89,90 a v akci, ale už byla vyprodaná. Komentuje to manžel. Když něco komentuješ, tak už tam. Ale Fifi, čokoládový, taky taštičky za 15. Synek má rada
borek syrový, to byla 6 korun kus. To jsem koupil 3 kusy. Můžeš nechat i na svrčení, teď už. 12,90 byla jedna a to je Kebleben, koupila jsem 2. Rychle nevěděla, co je to jmenuje. Česky. Houst. 2,50. Kajserky, 50, máme 20. Ježiš. Tu je druhá, 10. Koupili jsme, jak vždycky, litr jogurt bílý, to bylo 59,90 a cukor kilo 20 korun a koupili jsme 2 z toho. A máme ještě, to asi já nezvládnu zvedat, 2 pytle 7,5 kilo brambory. 49,90. 49,90. Já to ukážu. No. Dobré levičky jsou dneska, a to je ten středa, to bylo hodně levý. Takové to brambory. Také velký, 7,5 kilové, koupili jsme po 2. 49,90 a 2 pytle jsme zeptali. 490 a to všechno to platili 400. 1400 korun, ale my jsme měli s tou kartou zlevu 300 korun, jinak by jsme platili 1700 korun. Keď vám páčilo ten haul, tak lajkujte. Dobrý zbytek večer. Krásný večer vám přeju.